Ahoj, vítám vás z nový dílny u novýho videa a dneska se podíváme na výrobu pístu z hliníkové slitiny. Je to takzvaná pístovina. Pokud by někoho zajímalo přímo složení, tak vám ho určitě dám dolů pod video, ať se můžete podívat a nebo je na našem e-shopu přímo k zakoupení. Nebudu vám ukazovat tak, jak se to dělá dneska průmyslově, protože ty železné formy tak jsou strašně drahé a výroba toho kvůli jednomu pístu to nemá smysl. Tohle jsou písty pro jednoho zákazníka, je to z nějakého veterána a vlastně bylo potřeba udělat tu kopii jedna ku jedné. Většinou u některých těch pístů, co se dělá, tak se v podstatě vnitřní část toho pístu zjednodušuje, tak aby nebyla tak složitá na tu výrobu, ale tady to mělo být jedna ku jedné, takže se musela udělat přesná forma. Kopii toho vnitřku toho pístu, to jsem dělal ze speciálního silikonu, který se vlastně dostal do všech dír a mezer, tak aby mě přesně skopíroval tvar. Je to silikon, který nestrácí svoji velikost a tvar, takže vlastně drží to, co vy odformujete, tak drží jedna ku jedné, tak jak to bylo v tom původním modelu. Takže vlastně to jsem si udělal tady tu silikonovou formu vnitřní a potom jsem potřeboval vlastně ten obal za použití takového speciálního vosku, který se vlastně nanese na ten silikon, jde znovu ten silikon zalít dalším silikonem, takže uděláte další formu, do které, jak uvidíte, tak se dala směs jádrovýho písku, který vytuhne buď v troubě nebo za použití COčka, klasického třeba, co máte ke svářečce, jo? Nebo to může být i potravinářský, ale to je zbytečně drahý. Takže obyčejný CO2 plyn. Ono, kdybyste to nechali i venku, tak vám to stuhne, ale bude to strašně dlouho. Takhle to byla otázka toho zatuhnutí zhruba nějaký 3 minuty. A když jsem měl to jádro vnitřní připravený, který se potom z toho následného hliníkového odlitku vybouchá ven, tak jsem potřeboval ještě zvětšený model toho pístu na tom průměru, aby se to dalo potom obrobit na soustruhu. Vypadá to, že těch kroků je hodně, ale ve výsledku vás to stojí docela málo oproti tomu, kdybyste si nechali vyrábět železnou formu a vlastně ty jádra, které se do těch pístů vkládají jako klíny, tak je to fakt finančně náročný. Takže jak se to dá udělat relativně doma, pokud máte nějakou dílničku, koupíte si silikon, máte ten píst, tady tenhle obal z toho pístu můžete si udělat ze dřeva, z kulatiny nebo 3D tiskárny, co prostě máte po ruce, a odlijete si vlastní píst. Samozřejmě, pokud se budeme bavit o tom, že ten píst se dá sehnat, a v dnešní době ty písty i do některých těch veteránů jsou třeba za 1500 korun, takže určitě tohle martyrium s tím, potom následný obrobení a tak dále, to se vám nevyplatí, ale pokud je to nějaký píst do něčeho, co už nejde sehnat, co už se nevyrábí ani v druhé výrobě, tak tohle je nejjednodušší varianta. Tak. Mám tady připravený model pístu.
Není to nějak krásně obroušený, protože ta vrchní strana se bude ještě soustružit. Tady mám připravený pískový jádro, výroba toho jádra, mrkněte se, buď vám tady někde vyskočí v kartě, anebo bude v popisku videa, takže výroba toho pískového jádra, kterou tam budu dávat. Tak a vrhneme se asi na to. Tak jak jsme zvyklí u většiny modelů, tak ten model separujeme, můžeme na to použít klidně ten mastek, aby nám ulpěl na tom modelu, nebo samozřejmě, jak už jsem říkal, ve více videích, tak se dá použít separátor hliníkovej nebo grafitovej. Tak, zasypeme první vrstvou písku. Ten písek teďka nepřesývám, protože už ho mám přesítej dopředu, tak abych v každém videu nemusel to přesývat. Takže to mám ve větší hromadě už přesytý. Tak, zasypeme model. A model si takzvaně vycentrujeme. Umačkáme ho vlastně tak, aby se nám potom nehnul. A můžeme začít pěchovat. Tak jak jste viděli, těch kroků tam bylo opravdu hodně, ale
Nebylo to, myslím si, tak složitý, že by se to v domácích podmínkách nedalo zvládnout. Je mi jasný, že pod videem budou komentáře, že každý doma nemá plynovou pec, ale můžete ji mít. Stačí navštívit můj e-shop. A samozřejmě soustruh a takové věci, ale ve spoustu malých dílniček, nějaký malý soustruh, říkám, tu pícku si můžete buď koupit, anebo si to odtavíte na uhlí, anebo u kamaráda. Jo, těch způsobů je jako spousta, jak to jde udělat. A říkám, jde to udělat i v domácích podmínkách. Já si myslím, že výsledek je parádní. Další zpracování toho pístu, já jsem to jenom osoustružil tak, aby to bylo vidět, že tam nejsou žádný nečistoty, žádný dírky, jo, žádný chyby, prostě, že pod tím povrchem nejsou, tak proto jsem to osoustružil. Osoustružil jsem to o trošku víc než ten originál a ještě by se to mělo dál upravovat, ale teďka nemám k dispozici velký soustruh, takže jsem to musel dělat jenom na to malým, takže to není úplně tak, jak bych si představoval. K tomuhle videu to je asi všecko. Nakonec už jenom dělejte to, co vás baví, a u dalšího videa ahoj.